Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Senkor. Senkor 50 let inovací. Napadlo vás, že by se vám mohl domů hodit nějaký menší bezdrátový repráček? Na oslavy narozenin, dětské párty nebo prostě jen tak, třeba k poslechu hudby na zahradě? Jenže všechny současné reproduktory na trhu jsou pro vás prostě málo. Tak se se mnou pojďte podívat do této krabice a věřím, že váš výběr bude vyřešen. No? Tak tohle je opravdu macek. Vzhledově je to reprák na první pohled. Na přední straně najdete kovovou děrovanou mřížku, která ochrání veškeré citlivé části. Na vrchní straně jsou pak všechny ovládací prvky a led display. Najdete tu i všechny vstupy. No a také ještě překvapení v podobě teleskopické rukojeti. Jinak v krabici vyjma samotného párty reproduktoru najdete už jeden napájecí kabel a návod. Jasně, já vím, že je čtete neradi, ale udělejte to. Není to na dlouho a budete si se svým přenosným reproduktorem hned lépe rozumět. Návod je také ke stažení na stránkách senkor.cz a kdybyste si nevěděli rady, klidně do Senkoru zavolejte nebo napište mail. Rádi vám pomohou. A proč byste si měli vybrat zrovna Senkor SSS 3700? Třeba proto, že skvěle hraje. Ozvučí menší i větší párty díky dvěma reproduktorům. Jeden středobasový a jeden výškový dají dohromady výstupní výkon 50W a to s nízkým harmonickým zkreslením. Nastavení zvuku pak můžete poladit díky přednastaveným tlačítkům ekvalizéru nebo ho posílit tlačítkem Superbass. No a pokud by vám to nestačilo, pořiďte si ještě druhý totožný kus a spojte je bezdrátově díky funkci TVS, tedy True Wireless Stereo. Výsledkem bude pěkná stereo sestava o celkovém výkonu 100W a to už stačí na pořádnou párty. Reproduktor vás zaujme i výdrží. Díky vestavěné dobíjecí baterii o kapacitě 4000 mAh zvládne přehrávat hudbu až 9 hodin při střední úrovni hlasitosti. S reproduktorem se nemusíte bát ani úvody nebo třeba lehkého deště. Disponuje totiž ochranou proti vodě podle standardu IPX4. A protože reproduktor není nejmenší ani nejlehčí, je tu už zmiňovaná vychytávka v podobě výsuvného madla a také koleček pro snažší manipulaci. Zdroj zvuku můžete připojit bezdrátově skrze Bluetooth s dosahem až 20 metrů. Zvuk pustíte i z USB klíčenky, harddisku nebo třeba z jiného zařízení pomocí 3,5 mm konektoru jack. Reproduktor je ale vybaven i vstupy na mikrofon a gitaru, takže ho můžete využít pro malý soukromý koncert nebo si užít domácí karaoke s funkcemi volume a echo. A to pořád ještě není všechno reproduktor totiž disponuje i vestavěným FM tunerem, takže si na ně můžete nalatit i rádio a uložit si až 30 předvoleb. Vaši párty rozjasní další super vlastnost tohoto reproduktoru a to pocvícení LED diodami. Barevnou světelnou show můžete spustit v jednom ze sedmi světelných módů. Bavíte se rádi, a zároveň rádi pořádáte párty pro své přátelé. A pak by vám přenosný party reproduktor Senkor SSS 3700 doma rozhodně chybět neměl. Senkor 50 let inovací.